Vám, kteří jste neměli možnost sledovat včerejší přímý přenos z Ostravského paláce kultury a sportu, kde se volila Miss Československa na rok 89, chceme dnes alespoň v krátkosti představit první tři, tak jak je určila odborná porota. Na třetím místě se umístila Michaela Polívková, 17-letá studentka z východních Čech. Stříbrnou příčku obsadila 21-letá studentka Lékařské fakulty Univerzity Karlovy Jana Hronková ze Západočeského kraje. Královnou krásy a titul Miss ČSSR 89 získala 18-letá konstruktorka z Prešova Ivana Christová.